Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Soviet Republic. Máme 24. ledna roku 75, na kontě nějakých 33 tisíc rublů, 3871 pracovníků v mém regionu. A dneska na úvod bych chtěl ukázat nebo říct si takové dvě věci, ve kterých jsem trochu mystifikoval a mohl jsem trošku předat neúplně pravdivou informaci, takže na to bych se chtěl zaměřit dneska na začátek epizody. No a potom budu pokračovat v budování, v zimním budování, takže samozřejmě v zimě to nejde tak rychle, trošku to všechno trvá, ale věřím, že se to rozpohybuje a že se trošku rozjedeme a hlavně já zařadím zase druhý rychlostní stupeň, který používám v zimě a snad se to všechno trošku lépe rozpohybuje, dokončíme stavby, skočí jaro, zmizí sníh a všechno pojede. Takže ty dvě věci, ve kterých jsem trošku mystifikoval a ne záměrně, a určitě děkuji za opravení a za uvedení správných informací v komentářích pod videemi. První informace je ohledně filtru módu. Já jsem říkal, že když máte módy, tak tady někde v módech není filtr, pomocí kterého si můžete třeba v továrnách vyfiltrovat, že chcete třeba masokombinát. Tady to opravdu ve filtrech není, ale nové rozhraní už tohle to umí. A je důležité tady nahoře si zaškrtnout buď vlastně nic, nebo jenom oblíbené, anebo cokoliv. Protože vy si můžete dávat módy do oblíbených. Když kliknete pravým tlačítkem na jakýkoliv mod, tak u něj naskočí hvězdička a máte ho v oblíbených. Takže já když tady třeba u těhle z těch továren jsem si kliknul na rafinérku a tady jsem si kliknul pravým na nějaký skleníky a teď tady zaškrtnu favorite only, tak, takže rafinérka a nebo skleník. Nyní se přepnu tady dole do menu s jídlem, tady máme vlastně jídlo nebo respektive plodiny, takže to bude tak, kde ten skleník najdem. Skleník tady teď zrovna nikde nevidím, ale rafinérku tady najdem. Jo, vidíte rafinérie, tak mi tu svítí ta, kterou jsem si zaškrtl. Já teď, abych řekl pravdu, tak nevím, kam se propisuje ten skleník, které je jídlo, protože vlastně plodiny jsou u polí, ale tam to úplně není. Což, to je teď, dejme tomu, i trošku jedno, protože když potom dáte cokoliv tady, tak když pak najedete třeba na výrobu oblečení, tak se vám tady zobrazí ať už základní budova, to je vždycky bez té zelené šipky, anebo všechny módy, které máte a které umožňují výrobu oblečení. Takže tohle je opravdu věc, kterou já jsem si neuvědomil, respektive o které jsem, abych se přiznal, úplně nevěděl, že také funguje, neskoumal jsem ji úplně do detailu, takže také si můžete vlastně potom filtrovat, co konkrétně potřebujete. Takže chcete-li tady elektronické součástky, tak si zase můžete tady vyrábět elektroniku nebo tady k čipy, jo, a tak dále. Takže, jak už jsem ukazoval, látky, oblečení. Takže tohle je jedna z věcí, ve které jsem trošku kecal, ale ne schválně. Opravdu, jak říkám, přiznám to sportovně, úplně jsem o této funkci nevěděl. No a druhá věc, kde jsem trošku mohl hlavně začínající hráče zmát, byly ty univerzity. Když jsem říkal, že k univerzitám vlastně nepotřebujete řešit, jakou univerzitu postavíte. Není to tak úplně pravda, protože pokud budu uvažovat, že úplně začínáte, tak musíte v univerzitách dokončit výzkumy. Já už výzkumy dokončené mám. Jo, já už všechny výzkumy dokončil v této malé univerzitě, takže já už to vlastně řešit nemusím. Proto mě to nenapadlo to zmínit, protože opravdu výzkumy neřeším. Jinak musíte vyzkoumat mechanické součástky, chemikálie a tak dále. Je tam několik výzkumů. No a pokud chcete hrát třeba bez módů, tak vždycky potřebujete k tomuto technickou univerzitu. Protože jenom technická univerzita vám umožní dělat ty výzkumy. Ohledně těch vysokoškoláků je to úplně jedno. Tam opravdu z technické univerzity můžete mít doktora, z medicíny můžete mít jaderného fyzika. To hra zatím nerozlišuje, uvidíme, jestli někdy bude. Ale nyní výzkumy pouze v technické univerzitě. V plánu do budoucna by v červnu 2022 měla vyjít aktualizace,
kde by měly přibýt výzkumy i v lékařské univerzitě a v univerzitě, co teď je vlastně centrála komunistické strany. Takže uvidíme, jaké výzkumy tam přibydou, co všechno ve hře bude nového, ale aktuálně do toho června 22 potřebujete technickou univerzitu. Pokud už na mapě nějakou univerzitu máte, kde jste výzkumy dokončili, tak potom už je to úplně jedno, jakou univerzitu postavíte, protože nemusíte ty výzkumy stále opakovat dokola. Stačí opravdu, když se je vyzkoumáte pro ten svůj region a tím to končí. Tak, no a my se nyní podíváme tedy na nějakou stavbu, takže uvedl jsem, doufám, na pravou míru tyhle ty dvě věci, kde jsem trošku mystifikoval, a my tady začneme a budeme pokračovat v budování. Vypadá to dost smutně takhle v zimě, ale já počkám, až bude jaro a potom dáme i nějaké stromy, parčíky a další podobné věci. Tak, rádio funguje, nefunguje, nemáme tam herce a vysokoškolsky vzdělané pracovníky. Já tady kouknu jenom na ty chodníky, protože třeba tady do školky. To je dost krkolomný, kudy oni tam chodí. Já bych potřeboval tady do školky, jdou tudy. Tak, tady by to možná bylo vhodné natáhnout takhle schodník, že jo? Protože vidíte, oni to musí jako dost obíhat. Takže tady můžeme natáhnout chodník. A nemůžeme, ono mi ho to tam, tady k té malé křižovatce nedovolí chytit. A to je škoda. Tady mi ho to nedovolí chytit, tak je jako dávat podchod, no to se mi úplně nechce. To se mi úplně nechce. Tak, tady vidíte, že mám jakoby chodník tak jako ukončen, neukončen. Tak, tady taky nemám kde chytit chodník. Tak, tady máme neukončený chodník, tak to můžeme... Jo, ale tady ho nemám kam chytit, jo, on se prostě jakoby nechytí k té cestě. Což znamená, že on s tou cestou pak nebude spojen, tak aby prostě mohli přes tu cestu projít. Je to kvůli tomu, že je tady prostě ta křižovatka, také blízko. Jo, takže já ho tam nedostanu tam ten chodník. No ale uvidíme, už by to snad problém být neměl, nezaměstnanost nula, do školky se mi nedostanou 3 lidi, takže to je úplně v pohodě. 40 000 rublů na kontě, já jsem přemýšlel, že bych tady také v tomhle místě udělal několik parkovišť, takže já si tady zkusím trošku srovnat terén, podíváme se na to, jak to máme. Je tam trošku do výšky to jde, takže si tu zkusíme trošku srovnat terén. Buldozéry a trošku buldozéry, bagry a trošku to tu také srovnáme. Tohle, když používám vlastní techniku, tak vlastně rovnám zadarmo, protože já to používám své stroje. Takže to tu také zkusíme trošku zarovnat. A uděláme tu parkoviště. Hoří, pozor, hoří, co hoří, kde hoří. Co nám hoří, kde nám hoří. Rafinérka hoří a pozor. Tak, rafinérka hoří. To není úplně dobrá zpráva. Vidíte, že k tomuto požáru aktuálně míří 4 požární jednotky. Otázkou je, kdy tam dojedou. Tady vyjíždí. Tady k jedni už jsou na cestě. Bohužel sníh, starší požární technika. To není úplně správná kombinace. A ještě požár zrovna v rafinérce. No, navíc vidíte, se tam teď ještě přiřítil s cisternou, aby toho nebylo málo. Tak, uvidíme, jak začnou hasit. Jestli to bude nebo nebude stačit. 6 hasičů. Postup požáru vidíte, že je zastaven. Jo, postup požáru je zastaven, ale úplně se mi nevede nebo nedaří požár uhasit. Ale už se tam někde tady řítí. No řítí, no, to bych úplně neříkal, že řítí, protože jedou rychlostí 38 km za hodinu. Jako požár v zimě v rafinérce, asi jsem si nemohl přát nic lepšího. Ale vidíte postup požáru, že jakoby už tam mám 10 hasičů z 10, je plno, prostě cisterna přijela plná. Myslím si, že to uhasí dokonce dřív, než tam dojedou tyhle další jednotky, ať už tady z Lučiny, a nebo tady dokonce jede ještě další jednotka z Horní Lhoty. Tady bych, jo, požár uhašen, super. Tady bych také mohl trošku zainvestovat ještě do požární ochrany, ale zatím vidíte, že jsem požár uhasil. I v zimě se mi povedlo uhasit požár rafinérky, takže by to zase takový velký problém být neměl. Každopádně, já jsem tady chtěl umístit nějaká parkoviště.
Takže si dáme silnice. Dáme si parkoviště. Vidíte, opět naběhnou mi tam všechny módy. Tak, a tady máme parkoviště. Tak, kolik míst? 18, 30. A jak vypadá tohle to parkoviště pro 30 aut? To vypadá docela dobře, tak to bychom mohli dát sem. Já odpojím cestu, protože tam samozřejmě nemusím tahat troleje. A ještě jedno takový stejný bychom dali semka vedle. Tak a připojíme tam asfaltku, asi jo, proč ne. Takže také připojíme silnice, nebo parkoviště, myslím si, že pak úplně super parkoviště tady pro tyhle ty domy. Teoreticky by se mi mohlo vejít ještě jedno sem. Tak, pošleme tam stavební firmu, jedna, dvě, ať postaví tyhle ty krátké úseky. Já trošku zrychlím hru, abychom se dostali z místa, abychom se pohli z místa. Tak, tady je třeba dokončit tenhle ten dům. Vidíte, požárníci se vrací zpátky. Tady jsme na tom jak. Tam jsou třeba nějaké cihly. Tak, tady jsou také třeba cihly. Tady jsem říkal, že bych časem stahnul, nebo respektive zrušil tyhle ty dva heliporty, protože mi tam přijdou zbytečné. Tady má nemocnice svůj vlastní heliport. Stejně tady neplánuju mít prostě velké množství vrtulníků v té nemocnici. Spokojenost lidí klesla na 98 z 99, ale doufám, že to nebude nic drastického. Tak, tady chybí co? Tady chybí ocel a elektronické součástky. No tak to tam navezeme. Super. To samé sem, abych mohl postavit depo na trolejbusy a rozjet nákup trolejbusu a zprovoznit trolejbusovou linku. Otázkou je, jestli mám elektronické součástky na skladě. Jo, máme jich tam docela dost, takže to je v pohodě. Tak, prodávám také látky, takže tady se koukneme, jak jsme na tom. 126 tun, takže úplně v pohodě. Tak, spokojenost 99, už jsme zase zpátky, takže to je super. Tady nadchod, co nám zde chybí? Beton. A máme tu betonárku přiřazenou, takže to je asi jenom otá. Tady chybí ocel, takže dáme OC, PDčko. Super. Tak, beton, štěrk, asfalt. Takže tady hlavně beton, nyní je třeba navážet beton tady na stavbu univerzity, na základy. Dokud tam nebudu mít všechen materiál, tak tam úplně bagry asi posílat nebudu. Tak, tady cihly na sirotčinec. Cihel potřebuji opravdu hodně. Takže přemýšlím, jestli trošku tady nezvýším počet lidí v cihelně. Na druhou stranu já potřebuji docela dost i ocely. Tak, tady vozím do výroby nebo na výrobu mechanických součástek ocel. Tam mám 3 tuny mechanických součástek. Tady 8 tun, takže to jsou 4, 7. Něco tam teď veze, takže já to tam nechám dovést a stahnu ho. Stahnu ho z těch mechanických součástek, protože teď tady máme. Jo, veze dalších 8, tak to jsou další 4,5 tuny mechanických součástek, což je už dost. To už mi stačí na ty stavby, které mám tak nějak jako naplánovaný a chci je dokončit. Tak, super. Tady, který nemáme co, nebo máme, nebo nemáme. Tak, tady ty vrty, ty vypadá jak? Strojní součástky. A tady už máme cestu, takže já můžu teoreticky semka začít navážet. Dám tam stavební firmu silnice a můžu, jsem se ani nevšiml požáru, a můžu sem začít navážet také základy a začít tady budovat vlastně tuhle tu velkou nádrž, nebo tyhle ty nádrže na naftu nebo na ropu, abych si tam mohl pomalu, ale jistě začít tu ropu uskladňovat a připravovat. No a to samý semka a ještě betonárka. Tak já přemýšlím, že bych tady, teď tam nemám pracovníky, vezou nějakou 0,16, 0,94. Přemýšlím, že bych koupil jeden mix ještě a možná ještě jedno vozidlo, které bude vozit pracovníky do tak 1203. Tak pracovníky do betonárky. Abych měl více lidí právě v betonárce. A jeden mix ještě navíc, protože štěrku tu mám 10 tun. Jo, no, tak toho taky nemám moc, aha.
Štěrk nemám, cement mám. Cement, to jako za chvilku si myslím, že když také budu pokračovat, tak úplně v klidu to silo naplním, no ale nemám štěrk. Štěrku tu moc nemám, to mám 10 tun a z toho vyrobím kolik, no z toho vyrobím 17 tun betonu, takže to nemá cenu kupovat mix, protože já nemám štěrk. 54 tun, super, tady zvýšení lidí ve štěrkovně a hlavně zvýšení tady vozového parku na navážení lomového kamene se docela začalo podepisovat pozitivně. Vidíte, že se mi začal sklad štěrku pomalinku plnit. Jo, on se plní pomalinku, ale plní se a to je to důležité. Tak, asfalt 219 tun, jak jsme na tom zde? 38 a štěrku máme, štěrk nemáme. Takže samozřejmě v tuhle chvíli čekám na asfalt. Nemám štěrk v betonárce, nemám štěrk v asfaltovně. Takže já to udělám tak, že koupím jednu sklápičku ještě a koupím něco a možná koupím tady k tu liasku 92, 92, 12, 13, 9 to ne, ale když dám vlastně celkovou kapacitu, tak tahle ta liaska vyjde asi úplně ze všeho nejlépe. Takže já koupím tuhle tu žlutou liasku 19 000, to si můžu dovolit. Udělám linku a ta linka bude odsuď a tuhle tu linku já nechám čistě jenom do asfaltovny. A sem. Tak, uložíme, přiřadíme vozidlo. V tu chvíli, když přiřadíme vozidlo, tak mi to nabídne ten materiál, tu komoditu, kterou mohu naložit. Přiřadíme vozidlo. Tak, takže tady chci naložit štěrk a tady chci vyložit štěrk. Počkat na vyložení. OK, a jeď, šéfe. Tak, pustíme. Takže teď tam bude navážet další vozidlo, které bude navážet štěrk do asfaltovny. No a já mám vlastně tyhle ty Tatry, které jezdí a jejíž linka, ukaž podrobnosti linky. Vidíte, tam jsou teoreticky tři vozy, pokud se nepletu. Podíváme se na seznam linek. Seznam linek, sklápičky, tak, lomový kámen, ne. A tahle ta linka se jmenuje jak? Jo, jedna horní, tak, čtyři stanice, tři vozidla. Já ji určitě přejmenuju a přejmenuji štěrk, betonárka plus asfaltovna. Tak, super. Takže si ji přejmenujem, abych věděl, jo, takže štěrk, betonárka plus asfaltovna. No a tohle to je teď ten novej, tak to si přejmenujeme jako štěrk asfaltovna. Tak, asfaltovna. Paráda. Přijmout změny. Co tu máme dál? Ať si to tu trošku v tom uděláme pořádek. Lomový kámen. Aha, tady mám dvě vozidla, které vozí lomový kámen. A další vozidlo, které vozí lomový kámen. No, tak to vyřešíme úplně jednoduše, abychom neměli ty vozidla proházený. Když pak budu chtít udělat třeba nějakou změnu, tak tady uděláme tohle. Tak, plesk. Paráda, linku lomový kámen, to můžeme nechat. Jo, takže mám lomový kámen, dvě stanice, tři vozidla, štěrk asfaltovna, uhlí železo, východ, tak, tohle to je co? To je, jo, uhlí, teplárna malá. Uhlí, malá teplárna. Bystřice. Uložit. A tohle to je. Já tam ani nemusím psát, co vozím, protože to víceméně tady máte symbol, když vozíte jenom ten jeden materiál. Ale uhlí, teplárna, Lučina. Tak. Teď jsem. Tak znova. Uhlí, teplárna, Lučina. Takhle třeba je to jedno. Paráda. Tak jo, takže hru zase pustíme. Tak, štěrk 36, jo, teď tam najede. Takže potřebuji dostat tedy více štěrku do asfaltovny. No a více štěrku i do té betonárky. Tam mám teď 13 tun, zajímá mě, jsou tam pracovníci, nejsou, a tenhle se něco veze. 0,50, no, protože tam nejsou pracovníci. Nejsou tam pracovníci a teď tady ten veze nějaké pracovníky. Ten jich veze 7, no, ale tenhle ten zrovna někam pádí do pryč.
Teď se vrací dva mixy, uvidíme, jestli se stihnou vrátit během té doby, co tady budou zaměstnanci. Samozřejmě, tahle ta betonárka nemá žádný sklad. Jsou i módy, které mají sklad, u kterých můžete beton vlastně ukládat, ale tahle, ta, kterou používám já, ta žádný sklad nemá. No a teď, když se podíváte, tak už je hodinu a půl v práci, ale to stihnou. To tyhle ty dva mixy stihnou, tady je jeden, navezou i štěrk, super. Takže by měli odvést teoreticky tenhle ten mix, by se měl naložit. Tak uvidíme. A měl by se naložit úplně vlastně na plno. Jo, a ten druhý by to měl taky ještě stihnout. Lidi tam jsou, tak on sice zajel do garáží, ale dobrý, a už jde. Tak a taky se naloží naplno a vyráží. A jenom koukám, že mi začínají vozit ten beton sem. A já ho spíš potřebuju tady u té univerzity. Tam mám, mi chybí, ale ono je to ve své podstatě skoro jedno. Jo a problém, který teď aktuálně nastal, problém, s kterým já si prostě nevím rady, respektive myslím si, že hra tohle neumí. Krásně se ukázalo, že tady mám dva úseky, na kterých mi stojí finishéry. A tady mám úsek, na kterém mi stojí sklápěčky s asfaltem. Jak si se kluci nedomluvili? Někde došlo k chybě v komunikaci. No a já v tuhle chvíli tady mám finishéry. A vidíte, že sem jede teda už jedna sklápěčka, nebo aktuálně teda jede pro asfalt. A tady semka jede škodovka, taky pro asfalt. Takže snad to bude stačit. Ale jinak je to trošku takový problém. A docela často se to stává, že když přiřadíte více úseků, kde chcete pokládat asfalt, než máte finishery, to je dobrý na tohle si dávat opravdu pozor. Protože pokud se vám opravdu povede přiřadit více úseků, tak ne vždycky oni jsou schopni se domluvit a ne vždycky jsou schopni jet tam, kam vy chcete, aby jeli. Jo, opravdu dost často se potom stává to, že si jezdí tak jako řekněme různě, kam je napadne, kam se jim zachce. Tak, do asfaltovny navážíme štěrk, nenavážíme nebo navážíme, ale ještě ho tam moc není, už se doufám vrací. Tak, tady se vrací Liaska zpátky, 33 tun štěrku, já mám 86 tisíc, vidíte, že mi zase vylítly peníze. Můžeme se podívat, co tam, čemu tam došlo. Jo, došlo tam k 39 tunám látek, prodej 39 tun látek, takže se tady furt na 100 tunách ještě, takže to je dobrý. Ale, a super, slízá sníh, taje sníh, takže to bude mít zase i pěknou barvičku, bude se nám to líbit, mně se to bude líbit. A dodělám tady potom nějaké ty parčíky, dodělám tady k nějaké stromy, různě prostě nějaký detaily, ale to bych nechal až na příště. Tak a hlavně, co nyní? Takže trošku musím taky dokončit, co mám rozestavený. Tady je třeba navést ocel. Jo, a to mi připomíná, že stále mi tam někde... Za prvý zpomalím hru, protože letní režim hraju vždycky na tuhle tu první rychlost. Paráda, tady se mi zrovna povedlo najít a on je tam problém v tom, že tady je poměrně malý sklad a on s tou ocelí, jo, on s tou ocelí jezdí furt sem, tam, sem, tam. Takže já ho dám sem a nastavím mu počkej na vyložení. Tak. Protože on jinak s tou, jo, tady on vlastně má jenom 10 tun, sklad na 10 tun. No a když má víc tun té oceli, tak on to nemá kde vyložit. Proto furt jezdí sem, tam. Takže pro mě bude lepší tady prostě, ať tady stojí. Stejně do té fabriky nikdo jiný nejezdí. Takže to tam víceméně nemá jakoby pro koho zasekat. No a když tam bude stát, tak sdělají veškerou ocel, kterou přivezl. A potom snadněji ho přepošlu někam do depa. A taky tu trošku zvýším počet pracovníků, aby k té výrobě těch mechanických součástek docházelo trošku rychleji. A já tím zpomalím trošku výrobu látek, protože nebo výrobu oblečení, protože lidé budou spíše chodit sem, ale myslím si, že aktuálně to až takový velký problém nebude. Tak jo, tenhle ten se vrací prázdnej, protože tady navezl štěrk, vidíte, že štěrk je hned pryč, jenom koukám, proč tenhle ten, i když ho posílám sem, tak proč jede furt někam do pryč, ale on se otočí a pojede zpátky.
Tady máme bagry a ty můžeme využít samozřejmě. Takže když tu stojí a nemají co roupama, tak je pošlu semka. Tak, tohle to vypadá taky dobře, dokončování úseku. Tenhle ten úsek taky chce pak dokončit, takže tam taky pošleme pracovníky, stavební firma Horní Lhota. Super. No a já se chci kouknout ještě, jak to vypadá tady u těch slepičáren. Tady stále nejsou lidé. A v čem je tam problém? Tam já potřebuji dostat lidi. A mám tam dvě stavební firmy, tak já tam dám ještě třetí stavební firmu. Tak. Materiál je tam všechen, jo? Na pokládku, ale není tam, nejedou tam žádní lidé. Tak teď nevím, jestli je to chyba toho módu. A nebo v čem je problém. Tak, nedokončená cesta a autobusová zastávka. Takže to jsou dvě místa, která má přiřezená tato stavební firma. Já jí další místa dávat nebudu. A věřím, že se to trošku pohne. A trošku zlepší. Tak, kulturáček, zatím dobrý. Co rádio? Rádio, zvyšování propagandy. Možná dám ještě trošku víc, 198 posluchačů. Potenciální dosah 2239. Samozřejmě rádio je jenom malinký, tady lokální. Tak, tady máme pár lidí, takže nějaký statistiky tu taky máme. Tady samozřejmě čekám stále na ten asfalt, beton na univerzitu, takže to je dobrá zpráva. A my už se tam ženou ty bagry, oni tam jedou všechny tři. Takže tam ten beton to opravdu bude chtít ve velkým. Tak, tady jo, takže semka taky poslat lidi. Nadchod semka taky poslat lidi na nadchod. Tak, to znamená Bystřice třeba. Bystřice pracovníci, super. Tady ta druhá, tam už jeden panduláček je. A taky tam pošleme třeba Bystřice. Tak. Jasný, dobrý. Dobrý, dobrý. Tady k 9 tun cihel a potom můžeme tady už začít makat, protože už bude všechno. Tak, nízká lojalita, ale s tím já teď nic neudělám. Elektronické součástky na dokončení cesty. To bude nejspíš tahle cesta. Jo, přesně tak. Tak, železnici. Vidíte, tady už budu stále dál a dál železnici. Což je taky dobrá zpráva, dobrý postup. I když ne asi tak rychlý, jak bych očekával, ale aspoň trošku. Tak, lidé tu nejsou žádní. Což je trošku možná problém. Uvidíme. Tady je třeba dokončit teda tu cestu. Tak snad tam lidé pojedou. Co tenhle ten úsek? No, tady já potřebuji opravdu finisher, jo, protože vidíte, jak jsou tu vypáskované ty Tatrovky. Nebo respektive stroje, protože tu nejsou jenom Tatrovky. Máme tu i jiný vozidla, ale stojí tu s asfaltem a čekají, až přijedou s finisherem, tak já věřím, že už tam finisher povezou. Když také držím kolečko a natáčím pohled. Tak, finisher, už ho tam vezou. No stadio, snad nejedou někam zase asfaltovat ještě nějaký zapomenutý úsek někde mezi bodem A a bodem B, někde nějaký nepotřebný úsek. Snad ne. Tak, školka funguje. Nezaměstnanost, jedno dítě, který nenašlo pracovní místo, takže to je úplně v pohodě. Škola, ta jede taky. Kino, plavečák, druhá škola, tělocvična. V tělocvičně, no celkově, ty sportovní, tady je ještě jedna tělocvična teda. Sportoviště by to chtělo možná trošku zvýšit jejich kvalitu a možná i jejich počet. Já tady aktuálně dokončím stavbu kulturáčku a potom se možná můžeme podívat, nebo možná potom se podíváme na nějakou tu tělocvičnu ještě. Tak, tady je jeden pracovník, takže by se určitě nějaký pracovník hodil. Tady je dva pracovníci, ty nejspíš teda jedou semka na tu stavbu, nebo určitě jedou na tuhle stavbu. Sanitka, která se řítí zase
Jo, opravdu, nevím proč, ale do toho sirotčince jezdí jedna sanitka za druhou. A nevím, nevím proč, ale opravdu tam jezdí fakt jako jedna za druhou. Tady já to zbourám. Tohle to já zbourám. Opravdu heliport nahoře na nemocnici mi bude stačit. Takže myslím si, že jsou zbytečné tady mít dalších x heliportů. Stejně nebudu mít tolik vrtulníků. Takže já tyhle ty heliporty zbourám. A můžu to tu využít zase na něco jiného. Jedna z věcí, na kterou to využiju, určitě bude také chodník. A přemýšlím, že bych tady udělal nadchod nebo podchod možná, aby lidé se dostávali i tady na tu na tuhle tu zastávku. Takže tam dáme asi podchod. I když jakoby nadchod, podchod, no. Těžko říct, tam mám podchod. On ten podchod třeba vypadá jako efektivněji. Ale staví se hrozně dlouho, jo, protože tam potřebujete lidi. Nelze tam vzít žádný stroje. Takže já když tady bych tady udělal podchod, jo, takhle. A tak jo, tak tam asi dáme podchod. Nebo na, jo, buď podchod samozřejmě, nebo nadchod, jo, takže nadchod by byl takhle a tady druhý kus. Otázkou je, jestli se mi, když dám jeden. No, povede, takže tady také necháme nadchody. Spojíme tady nakonec chodník. Nebo ještě jinak, ještě jinak, ještě jinak. Ten chodník bych spojil spíš takhle. Ať chodí hlavně tady na tu zastávku a můžou případně i sem. Tak a tady jsem teda říkal, že bych natáhl chodník takhle a potom tady kolem té nemocnice. Tak, necháme to stavět zase stavební firmy. A tady bych případně natáhl jeden chodník pak takhle. Jo, odsud sem a tady kolem nemocnice. A tady bych udělal nějaký parčík, asi by byl nejlepší. Nebo nějaké možná hřiště sportovní. Uvidím ještě, co tam konkrétně postavím. Každopádně máme 3. března 75, máme opět jaro, máme 3917, takže zase nějakých plus 40-50 lidí, hlavně plus hrozný peníze, když to taky řeknu, protože tento rok jsem plus 65 tisíc. Hodně udělalo opět to, že jsem začal prodávat látky. Jo, bez pochyby to udělalo hodně, když tam byl ten velký propad vlastně na podzim, tak jsem v tu chvíli přestal prodávat látky. Jakmile jsem začal prodávat látky, tak už to zase jede. Tady už je finisher, takže stavba tohoto obchvatu se rozjíždí a tenhle ten obchvat mi potom zase výrazně urychlí tu výstavbu, respektive výrazně urychlí ten prodej, protože vozidla se v tu chvíli budou pohybovat tímto směrem a nebudou takhle projíždět celou tou vesnicí. No, takže všichni tady z těch výroben tady pak můžu samozřejmě udělat z toho obchvatu. Já ten obchvat asi nebudu dělat jako dálnici, zase tak enormní provoz tu není. Takže tady pak můžu udělat jenom křižovatku semka k tomu skladu nebo k té fabrice, tady do skladu, takže to bude úplně v pohodě. Tak, tenhle ten je prázdnej a vyjíždí, tak já ještě udělám jednu věc, já ho ještě pošlu sem, tak ať na něj nezapomenu. Takže jo, takže mějte se pěkně, no a já se u další epizody ze série Savage Republic budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se vám daří. Děkuji všem za podporu, děkuji všem za odběry, sdílení, lajky, komentáře u mých videí. Jsem rád, že se videa líbí. Jmenovitě potom děkuji Danu Šlachtovi a Farsimovi 17. No a budu se těšit zase příště. Mějte se!